Dobré ráno, čuráci! Valej do tebe, že je mír. Valej do tebe, že máš být šťastný. Valej do tebe, že si toho máš vážit. Kam se cpeš, vole? Šo? Jaký šo? Valej do tebe, že to s tebou myslej dobře. Že máš držet hubu a krok a že jim máš dát při volbách hlas. Valej do tebe, že když je necháš v klidu, oni tě taky nechají v klidu. Ale já vím, jak to je. Mír je jenom přestávka mezi válkama. Jsi v pohodě? Dej to sem. Ty píčo. Jsi vůbec někdy rval? Ne. Levačkou si ho navolníš a pak jde smrt. Jasný? Pojď. Smrt. Vyprav si ho. Smrt. Říkaj mi Vanda, protože dělám 200 kliků stejně jako Vanda. VHS klasika. Milner, dělej. Já to mají pěkně vymyšlený, ale. Sever Kaprič, Sámoš Kaprič, ale. Všude samý kancel, ten se na tom pěkně napakuje. Tady nejde o nějakou podělanou hospodu, rozumíš? Prachy sunie, developeři, loftíčky, kanclíčky, bowling pičo. Rodiče, sluním tam nahoře! Cko, já ti s tím nějak pomůžu, ne? Jo. A jak prosím tě? A běž si umět ruce, máš nějaký špinami. Strkám je chlápkům, jako seš ty do prdele. Já bych potřeboval s něčím pomoct. V něčem lítáš? To je národní třída, vole. To bylo tady, vole. Jak říkal Mrazák, jak si zařídil tu válku, vole, že jo? Jakou válku, ty debile? No tenkrát, vole. Že jo, s těma komoušema, vole. S tím, vole. Zavlem.